Pojďme tedy k přehledu dnešních zpráv. Začneme zprávou z USA. Trump totiž zakáže, pokud zvítězí, v USA kompletně celou péči potvrzující pohlaví pro nezletilé děti. A pozor, nejen to, on zakáže i celou tu gender a transgender propagandu. V USA pak ještě zůstaneme, protože Kamala Harris má vysokou šanci stát se prezidentkou USA. Donald Trump totiž vede v celostátním průzkumu nad Kamalou Harrisovou pouze o 3% body. Trump a Harrisová se mají setkat na debatě na zaplněném stadionu, kdy moderovat to nemá CNN jako v poslední debatě, ale má to moderovat Fox News. Podíváme se i do Německa, protože přicházejí nová čísla týkající se kriminality, alarmující čísla z berlínské Charité a s ní spojené samozřejmě statistiky kriminality. I ve nemocnicích je evidováno více obětí bodnutí nožem než kdykoliv předtím. Vrátíme se ještě k tématu Donalda Trumpa, protože soudní řízení právě zahájené za jeho prezidentského působení. Americký soud odsoudil společnost Google za porušení zákona o hospodářské soutěži. Masové přistěhovalectví. Tak a otevřené hranice. To jsou právě příčiny probíhajících nepokojů. A Elon Musk k těmto nepokojům, které právě probíhají ve Velké Británii, říká, občanská válka v Anglii je nevyhnutelná. Dramatický vývoj v automobilovém průmyslu. E-auta, tedy elektrická auta, se začínají stávat velice nepopulárními. Prodejci totiž již nechtějí přijímat ojetá elektronická auta jako výměnné zboží. No a žádost byla podána v návaznosti na ukrajinskou ropnou blokádu vůči oběma zemím. Jedná se samozřejmě o Maďarsko a Slovensko. Evropská komise totiž zamítla žádosti Maďarska a Slovenska o podporu. Írán se připravuje na reakci Iráku. Rusko dodalo Teheránu moderní systém protivzdušné obrany. A Irán chrastí šavlemi, Izrael počítá doslova minuty do iránského útoku. Přestože nebyl zjištěn přenos na člověka, tak CDC využívá strach z ptačí chřipky k vynucení očkování proti chřipce pro pracovníky na farmách. K tomu jen dodám, že naprostá mediální hysterie týkající se právě další pandemie se rozjela i ve Německu. Bývalý americký prezident a kandidát na amerického prezidenta Donald Trump zakáže v USA péči potvrzující pohlaví pro nezletilé děti a jde ještě dál. Bývalý prezident USA a současný kandidát na prezidenta Spojených států amerických, který přežil atentát, Donald Trump slíbil, že v případě svého znovuzvolení zastaví péči potvrzující pohlaví pro nezletilé a zavede několik dalších opatření zaměřených na LGBTQ ideologii a pozor zejména na školství. Ve videu zveřejněném před pár dny na své platformě Truth Social uvedl, že bude trestat lékaře, kteří poskytují nezletilým dětem péči potvrzující pohlaví. To znamená, poskytují jim hormony, blokátory puberty a provádějí transoperace. A bude tlačit na školy, aby podporovali pozitivní výchovu k nukleární rodině, tedy k roli matek a otců. Nezletilé děti nebude již možné chemicky kastrovat blokátory puberty a ani u nich provádět transoperace. Blokátory puberty byly dříve považovány za reverzibilní.
Toto tvrzení bylo vyvráceno. Blokátory puberty mohou mít výrazný vliv na zdravotní stav nezletilých dětí. Západ se od takzvané transmánie odklání, ovšem současná vláda premiéra Petra Fialy genderovou agendu tvrdě prosazuje. Rámcové vzdělávací programy RVP jsou návodem, co mají učitelé vpravovat do hlav dnešních školáků. Současný ministr školství Mikuláš Bek v dubnu představil nové vzdělávací programy pro mateřské a základní školy, které zavádějí do osnov genderovou ideologii. Domníváme se, že progresivistická genderová ideologie do škol nepatří a odkazujeme mimo jiných států i na Velkou Británii, kde se genderová výchova ve školách nedoporučuje. Považujeme za důležité zamyslet se také nad tím, že Velká Británie po Brexitu nejen v oblasti genderismu nabral zcela jiný směr. Byla uzavřena transklinika nadace Tavistock po zprávě dr. Hillary Kessové a i přes výrazný tlak a agresi trans aktivistů bylo ve Velké Británii nedávno nejvyšším soudem potvrzeno, že zákaz podávání blokátorů puberty dětem je zákonný, neboť, cituji, zdravotní péče o děti musí být vedena na základě jasných vědeckých důkazů, jak uvedl současný britský ministr zdravotnictví. Diskuze o boj mezi woukismem, tedy probuzením a progresivismem versus tradicemi a především zdravím dětí je součástí širší debaty o ideologických změnách ve společnosti. Jedním z kontroverzních témat je především výuka o možnosti úřední změny a v podstatě volby pohlaví. Některé školy, například v USA, učí děti, že pohlaví je společenský konstrukt a záleží jen na nich, zda chtějí své pohlaví změnit. To chce Donald Trump zrušit a zakázat, kdežto náš ministr Beck to chce povolit. Otázka, kolik existuje pohlaví, je z hlediska biologie skutečně irelevantní. Člověk má pouze dvě pohlaví a fakticky se nelze cítit opačným pohlavím, neboť realitu opačného pohlaví člověk, který toto tvrdí, fakticky nezažil a ani neprožil. Ředitel základní školy v Mostě Roman Ziegler, který se podílel na tvorbě nových osnov, zdůrazňuje, že učitel by měl při výkladu učiva potlačit svůj názor. I když si učitel myslí, že existují pouze dvě pohlaví, tedy muž a žena, dětem by měl podat informace neutrálně. Tento přístup je považován za politicky korektní jazyk, avšak je zcela jasné, že se jedná jednoznačně o ideologický postoj než o vědecky podložený přístup. Genderové konstrukty vtloukané dětem ve školách naopak mohou vést i k sociální nákaze transgenderismem a sekundárnímu rozvoji genderové dysforie. Nové osnovy však nekončí pouze u učení, poznání a tolerance vůči jiným, ale otevírají otázky přirozenosti člověka. Kritici se ptají, proč učitel musí podat otázku pohlaví neutrálně, když z vědeckého hlediska existují pohlaví pouze dvě, muž a žena. Navíc je opět potřeba zdůraznit, že děti se učí i nápodobou. Staňte se součástí komunity chránících děti před genderovou ideologií a podepisujte petice, tedy týkající se zastavení indoktrinace dětí genderovou ideologií. Ale pojďme zpátky k Donaldu Trumpovi. Ten totiž slibuje v USA reformu školství založenou na podpoře nukleární, tedy tradiční rodiny. V oblasti školství plánuje v USA Donald Trump vytvořit nový úřad pro udělování pověření učitelům, který bude podporovat pozitivní výchovu k nukleární rodině, roli matek a otců a oslavovat rozdíly mezi muži a ženami. Ministerstvo školství podle něj vyvodí přísné důsledky vůči učitelům nebo školním úředníkům, kteří naznačí dítěti, že by mohlo být uvězněno ve špatném těle, což by mohlo zahrnovat postihy za porušení občanských práv a ztrátu federálního financování škol.
Trump navrhl rozsáhlý soubor opatření, která by využila federální pravomoci k postihu těch, kteří provádějí na nezletilých dětech tranzice. Trump pověří několik federálních agentur, aby dohlíželi na péči o nezletilé potvrzující jejich pohlaví, kterou přirovnal ke zneužívání dětí a sexuálnímu mrzačení dětí. A nakonec ji zastavili. Navíc chce Donald Trump zakázat jakékoliv federální agentuře pracovat na propagaci konceptu změny pohlaví a genderu v jakémkoliv věku, neboť se jedná o věc intimní a zdravotnickou, nikoliv kulturní. Západ si začíná uvědomovat, že trans ideologie zašla až příliš daleko. Tyto návrhy se pravděpodobně setkají s rozhodným odporem obhájců LGBTQ ideologií, kteří varují, že podobné nápady jsou pro transsexuály, tedy údajně škodlivé. Podle Ministerstva zdravotnictví a sociálních služeb se genderově potvrzující péče skládá z řady služeb, včetně lékařských, chirurgických, psychiatrických a nelékařských služeb pro transgenderové a nebinární osoby. S vysokou pravděpodobností ve vyhrožování transaktivistů však hraje velký biznis. V USA byl zaznamenán neuvěřitelný boom transklinik. Donald Trump sází na zdravý rozum, nikoliv na lobbystické skupiny, které prosazují transideologii i jako prostředek k nemalým výdělkům na zdraví dětí. Mnohé lékařské intervence jsou nevratné a součástí léčby potvrzující pohlaví jsou často chemikálie používané k chemické kastraci sexuálních delikventů. Trumpovy návrhy patří k nejrazantnějším ve srovnání s těmi, které se objevily na státní úrovni v posledních letech. Kromě toho, že by Donald Trump usiloval o přijetí federálního zákona uznávajícího pouze dvě pohlaví, bude také prosazovat zákon zakazující péči o nezletilé s cílem potvrdit jejich pohlaví po celé zemi. Donald Trump pověřil Ministerstvo spravedlnosti, aby vyšetřilo farmaceutický průmysl a nemocnice kvůli možnému zatajování vedlejších účinků některých lékařských zákroků v rámci péče potvrzující pohlaví a rovněž, že odřízne lékaře od systému Medicare a Medicaid, pokud budou provádět translékařské úkony na nezletilých dětech. Donald Trump rovněž uvedl, že by umožnil pacientům, kteří později litují, že jim byla jako nezletilým poskytnuta péče pro potvrzení jejich pohlaví, žalovat své lékaře, označujíc tyto zákroky za neodpustitelné. V prezidentském souboji vystřídala Joe Bidena Kamala Harrisová, která má nyní vysokou šanci stát se prezidentkou USA, alespoň podle posledních průzkumů. Donald Trump vede v celostátním průzkumu nad Kamalou Harrisovou pouze o 3 body. Průzkum ukázal, že 48% voličů má na Trumpa velmi příznivý nebo příznivý názor, zatímco 47% hodnotí Harrisovou velmi příznivě nebo příznivě. Podle nedávného průzkumu veřejného mínění provedeného společností Harvard Harris získal bývalý prezident Donald Trump v celostátním měřítku 3bodový náskok před viceprezidentkou Kamalou Harrisovou. Průzkumu, který se uskutečnil mezi 26. a 28. červencem, se zúčastnilo 2196 registrovaných voličů v celé zemi. Na otázku, koho by volili, kdyby se prezidentské volby konaly dnes, odpovědělo 48% respondentů, že by volili Trumpa, zatímco 45%, tedy o 3% méně, by podpořilo Harrisovou. 7% voličů nebylo ještě rozhodnuto. Tyto výsledky průzkumu přišly krátce poté, co prezident Joe Biden oznámil své odstoupení z prezidentského klání a podpořil Harrisovou jako demokratickou kandidátku.
Průzkum se rovněž uskutečnil po incidentu, při němž byl 13. července během mítinku v Butleru v Pensylvánii Trump postřelen. Průzkum zjistil, že 48% voličů má na Trumpa velmi příznivý nebo příznivý názor, zatímco 47% hodnotí Harrisovou velmi příznivě nebo příznivě. Stejně tak 48% voličů uvedlo, že má na Trumpa velmi nepříznivý nebo nepříznivý názor, zatímco 47% hodnotí Harrisovou jako velmi nepříznivou nebo nepříznivou. Nedávný průzkum společnosti McLaughlin and Associate rovněž ukázal, že Trump má v celostátním měřítku před Harrisovou dvoubodový náskok. To byl stejný náskok, jaký měl Trump před Bidenem před jejich debatou ze 27. června. Moderování se má ujmout Fox News. Trump a Harrisová se mají setkat na plánované debatě na zaplněném stadionu. Bývalý prezident Donald Trump ohlašuje debatu s viceprezidentkou Kamalou Harrisovou, která se uskuteční 4. září před zaplněnou arénou. Bývalý prezident Donald Trump ve svém příspěvku na sociální síti Truth Social oznámil, že souhlasil s účastí v debatě pořádané televizí Fox News proti viceprezidentce Kamale Harrisové, která se uskuteční 4. září. Debatu budou moderovat moderátoři Fox News Brad Baier a Marta McCallumová, jak uvádí zpravodajský server Breitbart. Souhlasil jsem s debatou s Fox News ve středu 4. září proti Kamale Harrisové, napsal Trump. Debata byla původně naplánována proti spícímu Joe Bidenovi na ABC, ale byla zrušena, protože Biden se již neúčastní a já vedu soudní spor proti televizi ABC a Georgi Slopadopoulosovi, což vytváří střet zájmu. Trump dodal, že debata se bude konat ve státě Pensylvánie na místě, které bude upřesněno. Zdůraznil, že pravidla debaty budou podobná jako při jeho předchozí debatě s Bidenem, ale s plnou arénou veřejnosti. Viceprezidentka Harrisová již dříve souhlasila s debatou proti Trumpovi a tvrdila, že Trump souhlasil s termínem debaty až na 10. září, ale ustoupil. V rozhovoru, který v pondělí večer odvysílala televize Fox News, byl Trump dotázán, zda bude debatovat s Harrisovou. Bývalý prezident nakonec odpověděl, že odpověď zní ano. Nyní se přesuneme do Berlína, do Německa, tedy zejména do Berlína, protože to je situace, která, nebo budeme hovořit o situaci, která je opravdu velice závažná, která je vyostřená a která díky bohu zatím nepostihla Českou republiku, ale to riziko díky politickému establishmentu nyní, samozřejmě hovořím proti krokům Fialovy vlády, je obrovské i pro občany v České republice. Alarmující čísla z berlínské Charité a statistiky kriminality. I v nemocnicích je evidováno více obětí bodnutí nožem než kdykoliv v minulosti. Počet útoků nožem v Německu neustále narůstá. V Berlíně se k tomu vyjádřila nemocnice Charité. Stále více zranění způsobených útoky nožem musí být ošetřeno právě v této nemocnici. Jak píše německý mainstreamový deník Berliner Zeitung, nemocnice si již uvědomují, že počet útoků nožem roste. Například v berlínské nemocnici Charité muselo být ošetřeno více řeznobodných ran a zranění způsobených útoky nožem než kdykoliv předtím v historii. Ředitel Centra pro maskuloskeletární chirurgii v berlínské nemocnici Charité řekl pro RBB, což je veřejnoprávní médium, že v letošním roce zde bylo zaznamenáno již 50 až 55 pobodání. Uvedl, že společnost uznává stále nižší hranici proto, aby sáhla po zbrani, jako je nůž a
použila ji. Berlínská policie již v roce 2023 zaznamenala výrazný nárůst útoku nožem a ohrožení nožem, a to ve 3842 případech. V uplynulých 6 měsících berlínská nemocnice Charité ošetřila více bodných poranění než kdykoliv předtím. V první polovině roku 2024 zaznamenala tolik těchto zranění, kolik by obvykle řešila za celý rok. A já zopakuji, že za posledních 6 měsíců. V první polovině podle ředitele Centra pro maskuloskeletární chirurgii Ulricha Stöckleho bylo již registrováno 50 až 55 bodných zranění. Stöckle upozorňuje na výrazně nižší práh násilí ve společnosti jako na hlavní důvod tohoto nárůstu. Jako konkrétní příklad uvádí případ z července, kdy byl v Gesundbrunnen smrtelně zraněn muž nožem při sporu o parkoviště. No a protože já v této čtvrti bydlím, tak vím, kde se lokalita Gesundbrunnen nachází. Je tam obrovské nádraží vlakové a je to lokalita, která je výrazně tedy obydlena přistěhovalci, Turky a Araby zejména. Počet útoků nožem v Berlíně výrazně vzrostl, což se odráží i v policejních statistikách. V loňském roce bylo zaznamenáno 3842 útoků nožem, což je o 525 případů více než v předchozím roce. Tento hrozivý vývoj je znepokojivý jak pro společnost, tak pro samotné město Berlín. Lékaři z Charité si také všímají rostoucí brutality těchto útoků. Dochází k vícenásobným a hlubším bodným zraněním, někdy jsou používány dlouhé nože. Tento trend potvrzuje i nedávný případ, kdy byl poblíž ulice Oberbaumbrücke zraněn muž na rameni během hádky. Nárůst trestné činnosti páchané noži má vážné důsledky pro celou společnost. Zatímco nemocnice Charité se musí vypořádat s nárůstem pacientů s bodnými poraněními, pro veřejnost to znamená zvýšené riziko a potřebu zvýšené bdělosti a preventivních opatření. No a já bydlím přímo naproti nemocnici Charité, takže to máme přímo před očima. Jdeme na další zprávu. Soudní řízení zahájené za prezidenta Donalda Trumpa. O co jde? Americký soud odsoudil společnost Google za porušení zákona o hospodářské soutěži. Americký federální soud shledal internetového giganta Google vinným z porušování antimonopolních pravidel, a to v souvislosti s jeho vyhledávačem. Řízení, které nyní skončilo, bylo zahájeno v době působení Donalda Trumpa v úřadu. Internetový gigant Google vytvořil monopolní postavení se svým vyhledávačem a používal nekalé prostředky k jeho prosazování proti konkurentům a soupeřům. Jedná se o nekalou soutěž, která je v rozporu s pravidly hospodářské soutěže platnými v USA. Americký federální soud ve Washingtonu nyní rozhodl ve prospěch holdingu Alphabet, který mimo jiné vlastní různé společnosti Google. Podle odůvodnění soudce společnost Google mimo jiné zaplatila softwarové společnosti Apple miliardy eur za to, že v jejich zařízeních bude předinstalován vyhledávač Google. Ačkoliv si uživatelé iPhoneu a podobných zařízení mohli zvolit i jiný vyhledávač, většina z nich zůstala u nainstalovaného výchozího nastavení, pokračoval soud. Soud dospěl dále k závěru, že společnost Google má monopolní postavení a brání ho nezákonnými prostředky. Toto monopolní postavení se projevilo i tím, že společnost Google zvýšila ceny pro zákazníky reklamy, aniž by riskovala ztrátu zákazníků ve prospěch konkurence. Ti totiž téměř žádní nebo vůbec žádní nebyli. Přestože rozsudek je pro společnost Google jasnou prohrou, nebyly pro ni oznámeny žádné sankce ani podmínky. Právníci internetového giganta rovněž oznámili, že se proti rozsudku hodlají odvolat.
Vzhledem k tomu, že toto soudní řízení bylo zahájeno v době funkčního období prezidenta Donalda Trumpa a teprve nyní dospělo k prozatímnímu konci, je pravděpodobné, že se celá záležitost potáhne další 3 až 4 roky. Masové přistěhovalectví a otevřené hranice jsou příčinou probíhajících rasových nepokojů. A Elon Musk k tomu dodává, občanská válka v Anglii je nevyhnutelná. Než se pustím do této zprávy, tak chci jenom upozornit, že jak tato zpráva, tak i ta předchozí týkající se Google byla vlastně sdílena všemi velkými mainstreamovými médiemi v Německu. V České republice tak jaksi jsem nikde nic nenašel. Nejbohatší muž světa Elon Musk prohlašuje, že občanská válka ve Spojeném království je nevyhnutelná. Britská vláda to však odmítá. Po vraždě mladých dívek v tanečním kurzu už ve Spojeném království nepanuje klid. Kritici masové migrace vycházejí do ulic po tisících. Muslimové a levičáci se scházejí k protiprotestům. Na mnoha místech propukly násilnosti. Ve Spojeném království vypukl chaos poté, co 17-letý muž z řad rwandských přistěhovalců zavraždil 3 malé dívky na prázdninovém kurzu tance v Southportu. Mnoho britských občanů se již nechce smířit s tím, že je ohrožena jejich bezpečnost a bezpečnost jejich dětí a že Spojené království je zahlceno masovou imigrací. V mnoha městech vycházejí do ulic po tisících, například v Londýně, Bristolu, Liverpoolu, Nottinghamu a mnoha dalších městech. K demonstrantům se přidali ultranacionalisté a výtržníci a proto tisk ve Spojeném království a v Německu protesty obecně odmítly jako pravicové nepokoje. Pokud se však podíváte blíže na množství videí, které jsou nyní k vidění na YouTube a TikToku, uvidíte, kolik lidí vyšlo do ulic a že účastníci jsou průřezem obyvatelstva, zejména před několika dny na demonstracích v Londýně. Jsou to však určité skupiny, které se ve skluzu protestů dopouštějí výtržností a násilí. Mezitím se v několika městech konají protiprotesty. Na jedné straně se konají protidemonstrace muslimů a některých dalších migračních skupin, které jsou neméně násilné. A na druhé straně jsou protesty levicových promigračních skupin. Elon Musk je s 228,2 miliardami dolarů opět nejbohatším člověkem na světě, a to díky platu 50 miliard dolarů od společnosti Tesla. Na druhém místě je šéf Amazonu Jeff Bezos s 213,9 miliardami dolarů. Zatímco Bezos se zjevně nezajímá o nic jiného než o zvětšení svého majetku, Elon Musk je politicky zainteresován v mnoha ohledech. Především se zasazuje o dodržování či obnovu základních lidských práv, jako je svoboda projevu. A Musk se nebojí řešit nepříjemné otázky zcela jasně. Podle něj je občanská válka v Anglii nevyhnutelná. Důvodem je masová imigrace a otevřené hranice. Současná britská vláda se s tím však nehodlá smířit. Mluvčí premiéra Keira Starmer se tvrdí, že takový komentář nemá žádné opodstatnění. To, co jsme v této zemi viděli, je organizovaná násilná loupež, která nemá místo na našich ulicích ani na internetu, dodal mluvčí podle BBC News. Jde o menšinu grázlů, kteří nereprezentují Británii. Podle britské policie bylo v uplynulém týdnu ve Spojeném království po násilných nepokojích zatčeno 378 osob. Očekává se, že počet zatčených bude denně narůstat a na řešení situace se pracuje nepřetržitě. Již dříve v pondělí Keir Starmer oznámil, že jde do boje proti násilnostem, že do boje proti násilnostem bude nasazena stálá armáda specializovaných policistů. Několik zemí, včetně Austrálie, Malajzie a Nigérie, vydalo v souvislosti s nepokoji ve Spojeném království varování pro své občany. Pryč od tématu migrace a pojďme se podívat na elektromobily, protože dramatický vývoj v automobilovém
průmyslu značí jediné, e-auta se stávají nepopulárními. Prodejci již totiž nechtějí přijímat ojetá elektrická auta jako takzvané výměnné zboží. O co jde? Ojetá elektrická auta se prodávají pomalu. Poptávka po e-automobilech je obecně stále nízká a klesá. Automobilový průmysl se vydal velmi špatnou cestou. Prodejci automobilů ojetá elektronická auta téměř nikdy nepřijímají jako náhradní díly. Důvod? Ojetá e-auta se prodávají velmi obtížně, jak informuje například Tichý's Einblick. Podle průzkumu oborového časopisu KFZ Betrieb více než polovina prodejců automobilů uvedla, že ojeté e-automobily je téměř nemožné prodat. V důsledku toho 2/3 všech prodejců automobilů již nepřijímají ojeté e-automobily k prodeji, jak informuje německý mainstreamový server Focus Online. Klesá však i poptávka po nových elektromobilech, jak píše nejčtenější mainstreamový německý deník Die Welt. Továrny automobilového průmyslu nejsou kapacitně využívány. To je špatný trend pro automobilky, jako jsou Volkswagen a BMW, protože se právě připravovali na rozšíření výroby e-aut. Podle odborníků je v současné době ve výrobě elektroaut značný nadbytek kapacit. Institut IFO vidí, že se automobilový průmysl dále propadá do krize. Důsledky pociťuje i závod společnosti Tesla v Grünheide u Berlína. No a s nízkými čísly prodejů se nyní potýkají i dodavatelé automobilů, kteří se nákladnými investicemi pečlivě přizpůsobili trendu elektrických automobilů. Tak, vážení a milí posluchači, na další zprávu nám bohužel nezbývá časový prostor, a to kvůli výpadku na začátku vysílání. Já vidím, že nám tady stále vypadávají 3 ze 7 streamů, nevím, čím to je. Nicméně hlavní streamy nám běží, takže zůstaňte naladěni a za 15 minut se s vámi a s Milanem Zadělákem, kterého znáte již z předchozích vysílání Svobodného rádia, budu těšit opět na slyšenou. Zvu vás tímto na velmi zajímavý a velmi ostrý pořad, který možná zahýbe i naší politickou scénou. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a za 15 minut na slyšenou.